Žádné líčení nebude vypadat hezky na nesjednocené pleti, takže teď přichází na řadu make-up. Tady máme vlastně Edgy Wonder make-up, s tím jsme na kurzu pracovali a tento make-up má anti-aging efekt a hlavně obsahuje taky 15 UV faktor, takže taková ta denní protekce už je zajištěná díky tomuto make-upu. Nabereme zase malé množství a můžeme roztírat štětcem nebo prsty. Zase záleží, jak je kdo zvyklý. Tak u nanášení štětcem doporučuji krouživé pohyby, dát tam nejdřív malé množství, vždycky je lepší přidat. A opravdu je důležité ten make-up hodně rozetřít a dávat si pozor, aby tam nebyly žádné přechody. Tak je důležité dbát na správný odstín make-upu, to znamená i v létě se nám může barva pleti změnit, tak tam to můžeme doladit buď tím, že použijeme tmavší make-up, anebo k tomu nám krásně poslouží pudry Edgy Wonder. Tak. Nezapomeňte na kontury a taky dobře rozetřít v těsné blízkosti vlasů. Tak, je to?